V tomto okamžiku byl dnešní třetí dostih velká mostecká steeplechase cena společnosti Paramo. Steeplechase první kategorie na 4500 metrů odstartován Hetman Polny a Renard Argente jako první na úvodní překážku. Těch čeká na účastníky celkem 15. V průběhu 4,5 kilometru dlouhého dostihu, který začíná velmi pomalým tempem, až musel Michal Kubík v sedle temperamentního Engie Guardiana převzít vedení, ale to tempo je stále poměrně pomalé. Koně teď půjdou poprvé na diagonálu, na tu levopravou, kde je čekají dvě překážky, dva steeplechase skoky. Ve vedení tedy Engie Guardian ze stáje Anděl Strážný, na druhé pozici za ním potom Hetman Polny, zkušený zástupce stáje Jan Červenka v sedle s Janem Kratochvílem. Průběžná třetí příčka patří Renardovi Argente ze stáje Luka Mandax s jokejem Josefem Bartošem. Na čtvrté pozici uprostřed pole je tam favorizovaný bílý valach Sokol z dostihové stáje Pegas s Tomasem Bojerem. Na průběžné páté pozici pak následuje Country Dara. Zástupkyně stáje Hradiště v sedle žokej Dušan Andrés. A šestici uzavírá Olevout Cossio, který většinu své kariéry absolvoval nad italskými, převážně meranskými překážkami. Zástupce stáje Vocetka v sedle s žokejem Josefem Váňou, mladším úřadujícím českým překážkovým šampionem. Teď se koně vydávají na druhou pravo-levou diagonálu a stále je to zavedení Engie Guardiana před Hetmanem Polným, teď Sokol třetí, Renard Argente čtvrtý, za ním pak dvojice Olebaut Cossio a Country Dara. Další překážkou, kterou účastníci budou muset zdolat, je tribunní skok, překážka v kurzu s číslem 11, tedy v tom číslování překážek na mosteckém hipodromu jako první nad tribunním skokem Engie Guardian. Měl tam drobný problém, ale všichni účastníci absolvovali i tuto překážku bez potíží a dostávají se opět do startovního a zároveň cílového prostoru. Čekají ještě jednou dvě diagonály, opět levopravá a pravolevá. Ve vedení Engie Guardian teď už v poctivějším tempu. Za ním na druhé pozici zhruba o 6 délek stále Hetman Polny, který velkou mosteckou vyhrál v roce 2011. Desetiletý valach stáje Jan Červenka má v oblibě právě mostecké závodiště. V roce 2010 byl velké mostecké druhý a většinu svých startů v posledních sezónách absolvoval ve Štrasburku. Na třetí pozici pak v této chvíli Renard Argente, sedle s žokejem Josefem Bartošem. Renard Argente je z loňského října vítězem ceny Vltavy v Pardubicích při dostihovém dni Velké Pardubické, ale s Renardem Argente také Country Dara a Sokol. Jediným koněm, který je tam o několik délek za ostatními, je Olebaut Cossio, ale žokej Josef Váňa mladší má stále své soupeře na dohled, de facto dá se říct na dosah, protože teď se opět Olebaut Cossio připojil, přiblížil k tomu poli šestičlenému, jemuž stále tempo udává Engie Guardian. Koně mezi tím zamíří naposledy na pravolevou diagonálu, opět se dostanou do cílového prostoru a pak už to bude závěrečných 1700 metrů po oválu, po té vnitřní překážkové dráze, už bez diagonál. Takže poslední diagonála v kurzu dnešního třetího dostihu velké mostecké steeplechase ceny společnosti Paramo, stále je to Engie Guardian na špici před Hetmanem Polným, třetí je tam pak Renard Argente, čtvrtý Sokol, pátý už Olebaut Cossio, šestá Country Dara, vodní příkop, zdolávají všichni a je před nimi závěrečných 1700 metrů po oválu, samozřejmě ale s překážkami, protože se jedná o steeplechase, a to velkou mosteckou, tedy hlavní překážkový dostih zdejší sezóny. Už ve svižném tempu Engie Guardian stále v čele s Michalem Kubíkem v sedle, druhý pak Hetman Polny s Janem Kratochvílem, na třetí pozici posunul Tomas Boyle Sokola, čtvrtý je Renard Argente s Josefem Bartošem, pátý Olebaut Cossio s Josefem Váňou mladším a na šesté pozici Country Dara s Dušanem Andrésem. Teď už koně na protilehlé rovině, další překážka, živý plot z břevny a všech šest aktérů zdolává a míří vstříc dalším metrům z těch závěrečných stovek, které ještě čekají. Teď se Olebaut, respektive Hetman Polny, posunul před
dosud vedoucího Angie Gardiena, Sokol je tam blízko třetí, pak se ztrátou asi pěti délek čtvrtý Renard Argenté, na páté pozici Olebout Kosio a na šesté Country Dada. Thomas Bojer odbrzdil Sokola, ten se posunul přes Angie Gardiena a stíhá vedoucího Hetmana Polnyho. Cílový oblouk, posledních zhruba 600 metrů, předposlední skok zdolávají všichni a jdou do finále, do finiše. Na špici dostihu se vzdalují Hetman Polny, to je červeno-bílý dres, oranžová čapka, stáje Jan Červenka a bílý valak dostihové stáje Pegasa. Favorit dostihu Sokol je zhruba o délku a půl za Hetmanem Polnym. Ostatní ztrácejí už mnoho délek. Poslední živý plot a teď je to Hetman Polny versus Sokol. Jan Kratochvíl a Tomáš Bojer, posledních 200 metrů. Hetman Polny odolává tlaku favorita. Na třetí místo se dostává Olebout Kosio. Ale zdá se, že Hetman Polny vyhraje velkou mosteckou podruhé. Hetman Polny vítězí před Sokolem. Hetman Polny první, na druhém místě Sokol, třetí Olebout Kosio, čtvrtý Renard Argenté a pátá Country Dada. Viděli jsme dnešní třetí dostih. Velkou mosteckou steeplechase, cenu společnosti Paramo. Zatím neoficiálně v tomto dostihu triumf z roku 2011 zopakoval desetiletý valach Hetman Polny v sedle s jezdcem Janem Kratochvílem.